Já zdravím, vítejte v nedělním speciálu T-Base TV. Proč říkám speciál? Speciální z toho důvodu, z více důvodů, z jednoho důvodu, že včera byl štědrý večer. Všichni jsme dostali krásný dárečky. Spoustu věcí. A dobrý úkol z hubu, vole. Z režie dostávám pokyn, že vám drží hubu. Takže Vánoce, já doufám, že jste si je všichni užili ten štědrý večer, že jste se pobavili s rodinou, užili jste krásné chvíle, ale čeká nás další akce a další akce a další akce. Teď mě hned napadá, chtěl bych po vás nějaký, abyste nám mohli posílat, jak jste úspěšně utíkali zlatému prasedi. Já osobně jsem mu zdrhnul neuvěřitelnou rychlostí, tak jsem zvědavý, jak vy jste zdrhali. A pokud jste natočili videjko, pošle tady Riko. Přinášíme vám zhrnutí týdne. Dále. Ahoj! Vítej! Ano, máme tu krásného hosta, s kterým jsme vůbec neplánovali s tímto hostem, ale když už jsi tady, tak nám řekni. Jdem domů. A doma je doma, protože doma je teplo. Takže máme zhrnutí týdne a začneme pondělím. V pondělí byly tréninky. V úterý pro změnu byly tréninky. Ve středu, a to nikdo nečekáte, byly tréninky. A ve čtvrtek, teď čekáte, že byly tréninky. A ve čtvrtek byla session, Christmas session, a.k.a. vánoční. CSS i on, byla session. A myslíte, že zbalíme holky, když budeme tam, kde holky nejsou? Běžte ovládnout parket, kurňák! Zdraví vás Karel Hnido Hnízdo a T-Base TV se hlásí ze speciálního výletu, který jsme si dali já, Hnido Hnízdo, Sanchez a kameraman Veve. A o co jde? Jsme se rozhodli, že se necháme počmárat, že se necháme pokreslit a budeme fakt hezký. Kluci pomalovaný jak obrázek. Teď už vevnitř Sanchez trpí bolestech, tak pojďme se podívat. Pomalu, ale jistě za ní. Yes.
teď to přijde. Právě pokračujeme Mandyho tetování. Ano. Mandy se tváří spokojeně. Jako kdyby to bylo henou. Podívejte sami. To je henou, ne? Tak lidičky, jsme na místě X, kde se dějou zajímavé věci, příjemné věci, takový to jako masáže, znáte takový ty masážní salony, kde přijdete, lehnete si a úplně se uvolníte, necítíte žádnou bolest, zapomenete na všechno, tak jsme v takovým podobným a takovým, kde necítíte bolest, kde prostě na vás malujou vodovkama. A štětečkem, je to hrozně příjemný, jemný a doporučuji to hlavně, to doporučuju. Poba. Který jsou jako takový, který nenávidí bolestí. To tamhle ten člověk. Patrik. Přijďte se rád, pokud tribotetu, nemáte si čeho bát, pak je to super. Jděte se vám cokoliv, a pokud budete chtít a stihnete to ještě do soboty, tak vám nechá za poloviční cenu přes celý záda vám naší stromeček. Kamera ještě jak se sviští. Přináším vám další díl naší rubriky, která se jmenuje Jsme úplně normální lidi, ne? Vde rubrika. Vde rubrika. Vde rubrika. A měli jsme Lifestyle, Star Wars a tentokrát vde rubrika připravila Beat Street. A vde Beat Street. Vde Beat Street. Tenhle ten snímek podle mého názoru si myslím, že to je kombinace předešlých snímků, protože tady ten snímek, on je hrozně dobrý pro začátek jakoby studování a nastoupení té cesty, jak se dostat za informacema, ale není to jakoby už
já to řeknu takhle, už to má prsty Hollywood a filmaři, takže už se to jakoby trošku vzdaluje od té reality. Ale stojí to za zkouknutí určitě, najdete to všude na internetu, je možný kdekoliv to sehnat, nebo si to můžete koupit jakýkoliv, nevím kde, filmotéce. A co je dobrý na tomhle filmu, tak tam je legendární, pro mě legendární battle Rocksteady Crew versus New York City Breakers, který se odehrává v klubu Roxy. To je asi nejznámější scéna snad z toho filmu. Dále tam můžeme vidět osobnosti hiphopové kultury, jako je Afrika Bambaataa a Soul Sonic Force, což je skupina, o kterých bychom si mohli povídat dlouho. Hlavně ten jednotlivec Afrika Bambaataa, o tom bychom si mohli povídat hrozně moc dlouho, třeba někdy příště. Sám samotný Kool Herc, což je otec hiphopu. Schválně, co si zjistíte o Kool Herc? Máte za úkol přes Vánoce. Kool Herc. DJ Kool Herc. Co znamená? Takhle, ne? Zeptám se vás, co znamená v jeho jménu to H-E-R-C. Jo? Takže máme tady anketku, co znamená ve jménu DJ Kool Herc to poslední slovo. H-E-R-C. Pište a zdravíme Pištu. Ahoj Štěpane. Čeká nás v lednu, přesně abych vám to řekl, tak to je 20, 21 a 22. Tenhle ten víkend si v kalendáři označte obrovským červeným vykřičníkem, protože to je vykřičník. A proč? Protože tenhle ten víkend je tanečně neuvěřitelně nabušený. 20. bude Beat Flow, což je party, která se stává pomalu legendární. A opět bude v Event Baru v Hradci. Beat Flow, sledujte informace na Facebooku, bude Beat Flow akce. Další den hned o den dál, 21. ledna, preselekce na Dance Floor Attack, což je akce, který věnuje jeden z dílů. Byl jsem z Práska, 21. preselekce v Pardubicích a 22. hlavní večer, on to není večer, ale den, v KC Audit HK, Mir, Kat, Konec, Zmys. Tak, 28. prosince Fidlajzek nám přináší Open Class v New Jack Swingu, takže jestli máte rádi tuhletu éru, chcete se přiučit něco nového, určitě doražte 17.00 v kině mladých, je to hoďka a půl tance a zábavy. Přátelé, kamarádi a rodino. Teď to vypadá, jakože dostanu napackováno za všechno, co řeknu. Ale my bychom vám společně tady s tím člověkem, který se jí tváří neuvěřitelně zle, on takový není. On je hodnej. On se tak jenom tváří. Já ty vole. To tetování, já tě zahrnu. My bychom vám chtěli popřát krásný přelom roku. Ať pokud jste měli ten rok špatnej, tak ať ten tak ten horší bude ještě horší. Ať ten příští. Ten horší bude ještě horší. Krásná věta. Ať ten příští je lepší. Pokud jste tenhle ten měli dobrý, tak ať ten příští je ještě lepší. Jo. Ať se vám daří, mějte se rádi. Dělejte to, co vás baví. Jděte si za svým. Jděte hlavně tancovat do fabriky. Pojďte tancovat do fabriky. Podporujte akce, co pro vás T-Base dělá. Sdílejte, komentujte T-Base TV, dělá nám to radost. Jděte se krásně. One love.